mělký, ale dáme. Na nebo na poličku. Jo, že jste nám ty vole talíře. Jo, prdela. Víte. Na to taky jsme mluvila. Vyuč ty vlastní šperky. Natáčí to. Ne. Do prdela se tady bouchnu. Co to žereš? Máš se fakt budíš. Natočí. Teďka melouna. Ne. A je tu i Sabinka. Ta se všem směje, tady nám ukazuje, no už to zakryla. Letí. Bez komentáře. Ty vole, to je melon. Dětská krupička. Ježiš, ne. Počkat je to? No jen pohorsky. Z mlynářství. Ty vole. Já jsem mlynář. Vaří se nám kašička. Taky pivo. Zase. Platíš mi 2. Ty mě 3. A ty 4. A ty mě 5. A ty také taky 10. A když mám 10. Když mám 10, tak mi 20. Musíme se připravit. Ten cukr, jo, vlastně ho tam dáváme. Ne, já se... Sabinový hovno, tak tady nemachru. Držu. Pálný řádem od tebe kaši, ty vole, že tady na mě budeš mašrovat. Ale dobře ty. Ty vole. Ty to tam vidíš. No, linku. Kurva. Kurva. To je moje. No, pěkná kurva. Kde? Tady. Tady? Ne, moje. To je tvoje kurva. Jo. Ty vole, ty já bych rozběžit, no běž do prdele. Dle mě stojí. Zuzko, prosím tě, na co to tam koukáš na komunistický kec? Nešaj. Komunistický. Co tady máš pecku, Luzko? Ty pičo. Počkej. Fuj, tíž. Kurva, co jste to udělali s tím pytlem, ty vole? Jste to celý... Potom někdo uklouzne. To je výborný. A já mám A tak jako Luzka tady na sebe. Jasně, dej si to, holka. Čau. Ty vole, jako, to zdal tak na 2 stupně, ne? Ty vole, že to mlíko nevaří. Ne, byla to furt míchána. Tak ty seš kráva. Ty děláš, když mu nemícháme mě. Stupy. Co my? Jinak to máš hodno. To je pravda, teď už tady nemám. Au! To tady mrdá. Ty bedej kalhoty. Tak dobrá. Já se nemám. Velký hovno máš. Ty nemáš totiž vůbec nic. Špionky, budeme koukat na špionky. Kdyby nám to přeteklo. Na komu to přeteklo začátku. To by byla prdel. Počkej. Mě to už jenom